Jaký je můj dnešní plán a úkoly? Vítám tě energie dnešního dne v mém srdci, těle, mysli, duši a v celém mém životě. Můj dnešní plán obsahuje a děkuji proudům synchronicity, že mi pomáhají zorganizovat moje dnešní činnosti. Pokud není pro moje nejvyšší dobro udělat některou z činností, které jsem si naplánovala, přijímám změnu a přijímám do mého dnešního dne novou činnost. Děkuji, že budu dělat to, co má tu nejvyšší možnou šanci na výhru, na úspěch a na završení, a nebo na velmi výrazný posun. Děkuji proudům synchronicity, že harmonizují božské načasování, čas k završení a k výhře do správného období, kdy jsou všichni účastníci tohoto jednání připraveni k úspěšnému uzavření nebo posunu. Ladím se na proudy synchronicity a děkuji za podporu a vedení. Děkuji dnešním Merkurům, že mi pomáhají reformovat moje nápady a potřeby pro dnešní den. Aktivuji ve svém čelním laloku navigační neurony a přijímám takový postup mých činností a složení, který je pro naše nejvyšší dobro. Děkuji.